Doufám, že jsme vidět. Dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer. Tak vítejte u dnešního webináře, který chceme věnovat robotice z Legovídů pro první stupeň základní školy. Moje jméno je Josef Procházka. Já se jmenuji Daniel Ducháček. A oba jsme z pedagogické fakulty a rádi bychom vám představili vlastně jednak publikaci, kterou jsme ještě s kolegou Lapešem vyvíjeli v rámci projektu PRIM, a potom vám taky ukázali, jak vlastně přistupovat k robotice na prvním stupni, jak z metodického hlediska, tak chtěli bychom i trošičku prakticky se na to podívat, takže si můžeme ve výsledku něco i postavit, ukázat si něco prakticky podle času. Začnu tím, že bychom si představili tu publikaci, kterou vám vlastně tímto chceme taky doporučit jako vlastně metodický start toho, jak vlastně s těmi robotickými hračkami začít na prvním stupni. Důležité asi bude, kde ji najít a na co je zaměřená. V podstatě celá ta učebnice je pro žáky tedy vyšších ročníků prvního stupně, řekněme od třetí do páté třídy. A vybrali jsme robotickou sadu z té řady LEGO Education, konkrétně teda Vídu 2.0. Všechny ty konstrukce, všechny jaksi programy a všechno, co obsahuje, tak se dá vlastně zdolat s tou základní sadou, není zapotřebí žádné rozšíření. A co se týče softwaru, tak jsme zvolili ve výsledku ten výchozí software toho Vídu 2.0. Ze začátku jsme tam nějakým způsobem měli tendenci zařadit i druhou možnost, kterou je programovat ve Scratchi ty robůtky. Nakonec doba přechod verzí a i to, že vlastně se ukázalo, že pro ty menší žáky třeba v té třetí třídě je daleko pochopitelnější vlastně skládání těch algoritmů tak, jak píšou odleva doprava, než ze zhora dolů, a není tam v podstatě žádná nutnost číst popisky a nějak se nad tím zamýšlet. Takže ve výsledku nám vyšla tenhle ten výchozí software od LEGO jako daleko vhodnější. Ukážu, kde se to dá najít. Ten první odkaz asi by byl, já se zkusím tady přepnout na chviličku na web. To jsme říkali, že jenom takhle. Tak, to malinko. Tak, doufám, že se podařilo. Měl by být vidět tedy web e-myšlení.cz, kde víceméně, ještě když se o jeden stupínek vrátím, tak je možno vidět, že v rámci toho projektu PRIM, na kterém jsme se rovněž podíleli, tak vznikla vlastně celá řada učebnic, které pokrývají v podstatě od mateřské až po střední školu to učivo té informatiky tak, jak vlastně ten koncept se v současné době zavádí, čili především v algoritmizaci, v té informatice základní a v robotice. Neboli tady je možno vybrat si pro rozvoj toho algoritmického myšlení, kromě té robotiky, i třeba základy informatiky, nebo i ten Scratch pro první stupeň. My se chceme samozřejmě dneska věnovat především té robotice. Ze stránek projektu je možno tady jakoby stáhnout učebnici, je tam tlačítko, což je mírně zavádějící, ale dovede vás to v podstatě na rozcestník, který vlastně vzniknul pro tyhle ty materiály, a kromě obálky je možné najít tam celou tu metodickou příručku, o té ještě budeme mluvit, ale také pracovní listy pro žáky, ty si ukážeme, případně návody na konstrukce, které jsou tam zařazeny z toho důvodu, že ne vždycky jsou ty modely úplně nejjednodušší a občas se ukázalo, že je snazší
dělat to podle návodu i třeba z časových hledisek. Ještě je tam jeden důvod. Tím dalším důvodem, který se tam vyrýsoval při pilotním testování a i při dalších ověřováních té naší učebnice nebo toho našeho materiálu, metodického materiálu, vycházel vlastně z toho, že zkušenosti vyučujících přímo z praxe, se kterými jsme spolupracovali, učitelek po nejvíce nebo i učitelů na prvním stupni, byly spojeny s tím, že trocha nekonstruktivistického přístupu a trocha toho postupu, který je svázaný s nějakým instruktážním materiálem a hlavně s nějakým pracovním postupem, který je žáky sledován a potom může být i překlopen do nějakého výstupu těch žáků, typicky třeba v rámci nějakého slohového cvičení nebo obecně i možnosti a schopnosti žáků formulovat srozumitelně nějakou posloupnost jednotlivých aktivit jdoucích po sobě, přeci jenom vyvolávala určitou potřebu některé ty aktivity svázat i s využitím manuálů nebo návodů a vlastně s i poptávkou na stranu těch žáků, vedenou od učitelů, formulovat srozumitelně vlastně tu posloupnost těch jednotlivých aktivit. A tady byl ten montážní návod nebo návod k stavění těch konstrukcí pěkným odrazovým můstkem pro to, aby potom sami ti žáci byli schopni formulovat a dát dohromady, vytvořit i jako v podobě nějakého výstupu srozumitelný návod třeba pro své spolužáky nebo i pro někoho dalšího, jak takovou výstupní záležitost v podobě tedy nějaké té konstrukce, v podobě nějakého toho modelu dát dohromady. Čili my jsme hodně samozřejmě orientovali ty aktivity tím konstruktivistickým způsobem, kdyby nemělo v optimálním případě ze strany vyučujících tam být vnucováno nějaké cosi jako návod. A druhou stranu se nám ukázalo potom, jak jsem říkal, jak naznačil kolega v praxi, že přeci jenom ty návody také nejsou úplně samoučelné a plní tam nějakou svoji funkci. Tak, děkuju za doplnění. Já se vrátím zpátky k té prezentaci, kterou předpokládám si můžete asi taky stáhnout a prohlížet s námi. V podstatě, jak už asi bylo vidět i z toho webu e-myšlení, tím hlavním cílem té výuky robotiky bude rozvoj informatického myšlení. Tady v tom pojetí té metodiky, kterou vám chceme představit, je to v podstatě především pomocí posílení těch jednotlivých schopností, kde v podstatě projektovou metodou, dalo by se říct, kdy žáci nějakým způsobem vymýšlejí, jak vyřešit nějakou úlohu, jak ji modifikovat, tak v podstatě posilují ty své schopnosti, jak problém definovat, jak otestovat vlastně a implementovat řešení, jaké nástroje k tomu použít, jak optimalizovat postupy. Ale samozřejmě taky velice důležitá část, o které ještě bude řeč, je, jak prezentovat výsledky své práce, což zejména asi v současné době je velice, velice důležitá kompetence. Ukázalo se, že jaksi před vstupem do těch robotických aktivit ve škole je zapotřebí myslet na určitá specifika tohoto způsobu vlastně rozvíjí informační gramotnosti. A to především v tom ohledu, že se vlastně pracuje s něčím fyzickým, s nějakým hardwarem, neboli nestačí pustit nějaké programové prostředí a v něm si hrát, ale je tam i ta druhá složka, která jaksi vyžaduje, aby se v dostatečném předstihu a v dostatečném čase nějakým způsobem připravilo
prostředí pro tu výuku, včetně místa, včetně pracovního prostoru, včetně nějakých prostorů pro třeba uložení těch modelů, protože ne všechny aktivity jdou třeba zvládnout za jednu vyučovací hodinu, nebo se k ním chce učitel vrátit ještě a nějakým způsobem dál modifikovat nebo rozvíjet ty algoritmy, tak kde vlastně uložit ty modely. To se ukázalo jako velice, velice přínosné udělat vlastně ještě předtím, než se do toho učitel pustí, protože se při tom ověřování, které v podstatě probíhalo během 3 let průběžně, ukázalo, že času není na zbyt, bych tak řekl asi. Tak, já bych možná doplnil jenom opět vlastně kontrast mezi tím konstruktivistickým přístupem, který je velmi žádoucí a speciálně u robotických sát a speciálně u algoritmizace se jeví být velmi nosný. A kontrast s tím, že rádi bychom všichni vlastně se pustili do vln bezbřehého konstruktivismu, kdyby bylo ideální dát před žáčky robotické sady jakéhokoliv typu a vlastně nechat je samostatně pracovat a mířit k nějakému cíli, leč ta praxe potom ukázala, že to tak jednoduché není, obzvláště v parametrech našich škol, kdy máte vlastně na prvním stupni typicky nějakou třídu, která je tvořena plus minus 20 plus dětmi, to znamená někdy 20, někdy 25, někdy 30, mnohdy s žáky se specifickými vzdělávacími potřebami. Množství těch pedagogů většinou se rovná jednomu. V ideálním případě možná doplněného toho pedagoga máte nějakým asistentem a tam vlastně ten postup ideální, kdy vlastně startujete s nerozbalenou sadou, s nenainstalovanou aplikací a očekáváte, že sami žáci přijdou na to, jak si poradit s technickým vybavením, jak z kostiček postavit model a jak si nainstalují sami software, protože to taky rozvine v oblasti nějakých dovedností, je ve své podstatě nemožné. Takže my jsme tu představu museli také nějakým způsobem reflektovat, modifikovat a upravit na, řekněme, míru toho našeho vzdělávacího systému a jak o tom ještě kolega bude mluvit, tak balancuje se tam vlastně ten na jedné straně konstruktivistický přístup a snaha co možná nejméně zasahovat do toho samostatného žákovského utváření nějakých představ, znalostí a získávání dovedností na jedné straně, na druhé straně vlastně jisté míry instruktivních přístupů a zásahů, které tam musí být, aby se to celé zařadilo do nějakého časového rámce a nerozpadlo v totálním chaosu a nepřipravenosti. Já bych jenom doplnil k té úvodní části, že to byla jedna z těch částí, kterou využili především tedy učitelé, kteří začínají s tou robotikou, protože je tam vlastně podrobně nějakým způsobem vysvětleno, co je všechno zapotřebí udělat, aby ta výuka potom probíhala hladce, včetně nabití baterií, včetně rozstřídění těch sad a samozřejmě i přípravy toho učitele, kterému výrazně tak si doporučujeme si ty konstrukce vyzkoušet, rozběhat, aby potom při té plné třídě dětí už věděl, kam šáhnout velice rychle, protože skupinek bývá více a ne každý má 4 asistenty. Takže ukazuje se, ještě řeknu, tady do toho kolegovi vstoupím, že je skutečně naprosto nezbytné, aby vyučující měl k dispozici tu sadu v dostatečném předstihu a nebylo to tak, že vlastně dostane tu sadu teprve v okamžiku, kdy vstupuje do třídy k těm dětem. Ta potřeba hrát si s tím vybavením v nějakém časovém předstihu, řekněme týdne, 2 týdnů, v klidu, doma, i tou podporou nějakého zařízení typu tablet, kterým se to programuje, je naprosto nezbytná a
budiž pochváleny ty školy a vzdělávací zařízení, kde se právě myslí i na ty pedagogy, kteří to vybavení dostanou dříve, než jdou do té třídy samotné. Tak, já bych krátce představil tu metodiku, která je dostupná. Samozřejmě podrobně se to dá z ní všechno vyčíst. Nicméně to, co tady už padlo, je, že jsme preferovali ten přístup konstruktivistický, neboli to, co vlastně těm stavebnicím velice napomáhá, kde jaksi nebývá problém s motivací toho, že by žáci chtěli něco dělat. I proto jsme vlastně volili to Lego, jak už jsem zmínil na začátku, protože většinou se ukázalo, že nějaké zkušenosti s touhletou stavebnicí už žáci mají, znají to, nedělá jim potíže postavit z těch kostiček nějaký model, dokonce i dost často podle vlastní fantazie. Moje zkušenosti jsou takové, že ty návody příliš se nepoužívaly. V jiných třídách to samozřejmě může být jinak. Ale je tam ta snaha, aby vlastně učitel tady působil jenom jako pomocník při objevování vlastně těch jednotlivých programových, algoritmických struktur, při objevování vlastně jednotlivých těch instrukcí, které jsou v tom softwaru výdů, jaksi v té grafické podobě jako programové bloky. Neboli není tady vlastně tendence, aby učitel nějakým způsobem ty žáky příliš vedl, spíš jak si dává rámec té hodině a oni vlastně sami ve větší míře objevují ty nástroje a můžeme poradit, jak na to jít třeba, nebo kde hledat, kam se podívat. Ale v podstatě celá ta metodika se snaží o ten konstruktivistický přístup, samozřejmě s těmi drobnostmi a výjimkami, které už tady padly. Ta sada úloh, kterou vám chceme představit, je navržena jakýmsi gradientním stylu v návaznostech, tak, aby vlastně ty zkušenosti, které žáci jaksi nabydou při těch jednoduchých konstrukcích, tak, aby je mohli potom vytěžit při těch složitějších zadáních. To, o čem vlastně už řeč byla a jak si rozvrhnout tu výuku, je asi vidět tady z tohohle obrázku, neboli to, co nám tam přijde důležité, že i ta příprava aktivita, i to zakončení té aktivity, což jsou vlastně, řekněme, režijní záležitosti, uklidit kostky, pozbírat je po zemi, ale také připravit, zkontrolovat ty sady a tak podobně, jsou zkrátka nezbytné fáze, proto je tady vypichujeme, protože se na ně velice často zapomíná. Nicméně samotná ta výuková část potom se stává z jakéhosi plánování, představení té aktivity, diskuze nad tím, jak by se to dalo řešit, samotné tvorby a končí potom sdílením toho, co se vlastně podařilo, jakým způsobem se to podařilo, porovnáním vlastně těch jednotlivých konstrukcí a algoritmických řešení. Možná jedna důležitá poznámka. Ty aktivity, které probíhají nikoliv individuálně, že vlastně žáci neřeší ty jednotlivé úlohy samostatně jako jeden jediný konkrétní žák, ale řeší je v týmech. Není to, i když by to mohlo být spojeno s tím, že to vybavení něco stojí, to je samozřejmě také možná pádný důvod, ale je to cíl všech těch aktivit vlastně postavit ten proces toho řešení na spolupráci jednotlivých žáků, spolupráci v rámci týmů a veškeré ty fáze, o nichž tady hovořil kolega, které vidíte v tom schématu, jsou vlastně koncipované tak, aby to byly v určitých těch časových intervalech vlastně týmové aktivity, kde ty týmy se vlastně jistým způsobem i z hlediska množství členů těch týmů proměňují. Samotná ta akce toho stavění těch modelů, toho vlastně vdechnutí života těm jednotlivým modelům prostřednictvím toho naprogramovaného algoritmizačního nějakého podkladu, který rozpohybuje ten model,
je většinou záležitost dvou, tří členných týmů, ale ta akce spojená s plánováním a hlavně pak to sdílení, to je většinou kolektivní záležitost, při které vlastně ty týmy vytvoří větší skupinu, větší tým, a to sdílení i to plánování předtím probíhá vlastně kolektivně, obvykle typicky v celé třídě, kde se vlastně ty jednotlivé týmy dělí o ty myšlenky a o ty výstupy a sdílí si ty informace a ty výsledky a předávají si je mezi sebou. Zajímavé samozřejmě také je pozastavit se, ale to by bylo na delší dobu, u toho, jak ty týmy sestavit. Tam se z toho testování, pilotního testování, osvědčovalo v různých místech všechno možné a všechno různé. Velmi často bylo celkem zajímavé ty týmy stavět na velmi výrazné náhodnosti a stavět je někdy i na výrazných, pokud už jsme do toho zasahovali, nebo ti vyučující, a výrazných protikladech z hlediska toho členství v těch týmech. Takže tam dost často ty týmy byly tvořeny některými žáky, kteří se na běžné výuce vlastně charakterizují jako v jednom tom pohledu velmi zdatní a v tom jiném pohledu méně zdatní, a stavět ty skupiny právě na tom kontrastu bylo velmi zajímavé, protože ta zdatnost a schopnosti v takových těch běžných předmětech školních se tady najednou ukazovaly jako zcela nepodstatné a mnohdy jako velmi významní členové toho týmu se najednou objevovali žáci, řekněme, zakřiknutí, na první pohled plaší, nepříliš, řekněme, schopní, a tady se velmi často ukázalo, že tomu je u právě těchto aktivit zcela jinak. A právě ten kontrast toho, když jste vlastně postavili ten tým z někoho, kdo se v běžné výuce jeví jako velmi extrovertní a velmi schopný, s někým, kdo se jeví jako velmi uzavřený a méně schopný, byla velmi, velmi nosná a přínosná. No, pojďme přistoupit už k těm samotným aktivitám. V podstatě chtěli bychom vám představit těch pět konstrukcí, které obsahuje vlastně ta metodika, o které mluvíme. Tam víceméně to důležité asi je, že jsme se snažili nějakým způsobem skládat postupně, jaksi co se týče složitosti, od úplně jednoduchých modelů až po ty složitější, ale stejně tak v oblasti těch algoritmických dovedností nějakým způsobem poskládat tu jaksi řadu tak, aby jednotlivé ty konstrukce algoritmické se osvojovaly postupně. No, jak už tady padlo, konstruktivistický přístup nám v tomhletom trošičku jaksi zamíchal kartami, protože ta naše snaha vlastně zatajovat složitější konstrukce od začátku a odhalit je až na konci se jaksi díky té metodě, kdy žáci dostali v podstatě ke zkoumání, co všechno to prostředí umí, jaksi zvrhla hnedka na začátku, neboli prostě hned při prvním kontaktu řada žáků tam objevila cyklus a už začali zkoumat, k čemu to vede. Objevili tam volání podprogramu, líbila se jim obálka, už si s tím hráli. Čili řekl bych, že se nám nakonec vlastně jako podařilo udržet tenhle ten rámec v základních zadáních, ale v těch rozšířených jsme se víceméně inspirovali tím, co ty žáci vlastně, jak postupovali sami, a tak tam v podstatě hned při první aktivitě se může v tom rozšíření objevit cyklus. Abych to trochu představil, tak kromě toho plánování a sdílení v podstatě se ty pracovní listy samozřejmě soustředí především na tu tvorbu, která má tři části: samotné stavění toho modelu, kde tedy, jak už jsme řekli, si je možno pomoct tím návodem, ale
každá ta aktivita v podstatě umožňuje postavit ten model podle vlastní fantazie. Tady doplním jenom to, co před chvilkou říkal kolega o programování, kde vlastně ta dostupnost těch jednotlivých prvků trochu boří a ten konstruktivistický přístup trochu boří tu tendenci toho postupného gradování, té náročnosti těch jednotlivých aktivit. Tak to samé jsme právě řešili i v tom bodě stavění, kde celá řada žáků si nevystačila třeba u převodu s nějakou jednoduchou řemenicí, s nějakým jednoduchým vlastně převodem postaveným na nějakém jenom spojení dvou koleček s jednou gumičkou, ale úplně přesně to, co kolega říkal o tom programování, se dělo i u toho stavění, kdy celá řada žáků objevila svůj konstruktérský um a své nadání a vlastně rovnou se vydali cestou ozubených kol, složitějších převodů a i při tom běžném normálním stavění se vlastně najednou vytvářely mnohem složitější konstrukce, než byly ty základní a předpokládané a očekávané. Což je, řekněme to, riziko, ale současně i vlastně krása toho konstruktivistického přístupu. Jenom je to trochu komplikované samozřejmě potom z pohledu běžného učitele, jak si s něčím takovým poradit, a má to celou řadu různých konsekvencí. Počínaje vlastně nějakou snahou o to vejít se do nějakého časového rámce. Když se nás zeptáte, jak dlouho ty aktivity trvají, tak my vám nebudeme úplně schopni jednoduše odpovědět, protože trvají různě, s různými žáky a s různými skupinami. A stejně tak otázky spojené s nějakým udržováním kázně, kdy se setkáte s tím, že běžně při těchto aktivitách se to, co považujeme za standardní kázeňský přístup v běžné výuce, prostě udržet nedá. Ale z našeho pohledu nemůžeme říct, že by to bylo vyloženě na škodu, protože pokud se to nezvrhne opravdu v nějakou absolutní anarchii, tak při tom, řekněme, lehce volnějším režimu je ta atmosféra výrazně přínosnější a výrazně plodnější z hlediska těch výsledků. Já bych jenom doplnil v podstatě tady rozlišení toho samotného, té samotné algoritmizace na programování a rozšíření terminologicky. V podstatě myšlenka je taková, že to, co je tady označeno jako programování, by vlastně měli zvládnout všichni žáci a to rozšíření je tam nějakým způsobem pro ty, kterým to jde rychle, mají s tím už zkušenosti nebo podobně. A jsou tam vlastně uplatněny ty zkušenosti z toho ověřování, kdy docházelo jaksi k modifikacím, které se vlastně trošičku vymykají tomu rámci, který to měl držet úplně jaksi sevřené. Tam ten bod sdílení ještě kolega vlastně říkal o tom rozšíření, o těch výstupech, tak to je bod, který právě velmi byl užitečný pro to sdílení zejména těch zkušeností nad rámec toho základního programování, toho základního stavění. A tady ti, kteří se vydali tou cestou vlastně práci na nějakých těch rozšířených řešeních, ať už řešeních toho konstrukčního postupu, tedy té stavby vlastní, nebo i toho programování, tak byli velmi užiteční pro ty ostatní žáky v rámci toho sdílení. Tam se právě dalo vlastně velmi pěkně porovnat a neměli jsme snad skupinu, kde by došlo k nějaké nevraživosti mezi těmi, řekněme, méně zdatnými a těmi více zdatnými, ale vždy tam docházelo ve všech těch kontrolních skupinách a bylo jich několik vlastně desítek k velmi pěkné výměně těch jednotlivých výstupů a názorů. Já bych to ještě se pokusil teďko tady demonstrovat, proč vlastně o tom mluvíme na jednom z těch pracovních listů. Doufám, že se podařilo to přepnout. Tady nemám nic kontrolu. Prima. Kdy v podstatě samotná ta práce s těmi pracovními listy je doplněna vždycky ikonou té fáze, tak jak jsme si to představili teď globálně, kdy
pro jednoduchou orientaci vlastně tyhle ty pracovní listy si může ten žák pouštět na tom zařízení, na kterém programuje, nebo mohou být i promítány globálně ve třídě, mohou se i vytisknout a podle těch symbolů vlastně se rozlišuje ta fáze, kdy se objevovalo, tady se staví, tady se programuje ten základ, jak je vidět třeba u toho jednoduchého robota, tak v podstatě tady jde pouze o to připojit tu základní jednotku, seznámit se s tím prostředím, rozblikat ji různými barvami, no a případně zamyslet se nad nějakými dalšími zadáními. Tady v tom rozšíření jich je vždycky raději více, když to někomu jde zkrátka rychle, tak aby se zbytečně nenudil. Většinou to může taky končit tím, že je za úkol vymyslet nějaké další chování, úkol pro spolužáka a tak podobně, jak nakonec vidíte třeba z tohohle pracovního listu. No a končíme tím sdílením. Takhle jsou koncipovány všechny vlastně ty pracovní listy. Dá se to v podstatě velice rychle vnímat a podle toho si vlastně rozvrhnout tu hodinu. Kolega už o tom časování mluvil, my samozřejmě jsme se snažili v té metodice nějaký odhad času poskytnout tomu učiteli, aby alespoň rámcově věděl, jestli si na to má vymezit jednu vyučovací hodinu, nebo spíš dvě, nebo spíš čtyři. Nemohli jsme se na tom vcelku shodnout a v podstatě i jeden vyučující nebyl schopen říct, jak to bude dlouho trvat, protože ve třetím ročníku to šlo paradoxně třeba rychleji než ve čtvrtým. V jedné třídě to šlo prostě, bylo zapotřebí to ještě zopakovat, jinde to šlo za jednu hodinu zvládnout. Takže rámcové odhady tam najdete rovněž, ale jaksi je tam to riziko. No, velmi často se to vlastně odvíjelo právě od toho rozšířujícího prvku v rámci těch jednotlivých aktivit a potom podle toho sdílení a těch několik desítek účastnících se učitelů v rámci toho pilotního testování a konec konců i naše zkušenosti z toho pilotního testování byly takové, že skutečně v jedné škole klidně i s jednou skupinou v různých těch aktivitách strávili různou dobu právě v závislosti třeba na tom, jak moc se ti žáci potom pouštěli do nějakých těch rozšiřujících řešení a jak moc byli schopni nebo ochotni si sdílet ta jednotlivá řešení mezi sebou. Tak pojďme si asi představit už ty jednotlivé aktivity. V podstatě tu úplně nejjednodušší počáteční jsme měli šanci teď vidět v těch pracovních listech. Jak tomu? Tam, pokud bychom prošli těmi pěti aktivitami, které tady máme vlastně představené a kolega by ukázal tu nejjednodušší a potom tu nejsložitější i v reálné ukázce, alespoň pro nějakou základní představu, tak v podstatě celou tou soustavou těch pěti aktivit se nám, jak již bylo zmíněno, táhne jakási linka toho gradujícího prvku náročnosti, jednak z pohledu stavby a jednak z pohledu programování, kdy ten úplně nejjednodušší robot je tedy z hlediska stavebního zcela jednoduchou záležitostí, kde se na ten rozbočovač připojený pomocí Bluetooth k zařízení, na kterém se programuje, připojí pár dalších prvků a jde tady hlavně o to naprogramovat ty jednotlivé sekvence těch příkazů správně na tom zařízení. Tedy i v těch odrážkách, co jsou na tomto snímku, je ta základní charakteristika vlastně podána v tom smyslu, že ani tak nejde o tu stavbu, jako že jde spíše o seznámení s těmi jednotlivými prvky a řekněme stavebními prvky, to znamená s těmi lidově řečeno kostičkami, jde o seznámení s tím základním prvkem, což je ten programovatelný hub. A
také s tím programovacím prostředím, ve kterém se v ikonickém světě staví za sebe jednotlivé příkazy do jakési linky a ta linka potom, jakmile dojde ke spárování těch zařízení, to znamená té stavebnice s tím tabletem v ideálním případě nebo s počítačem, tak vlastně je puštěna ta programová linka do toho robota. Určitě potom předvedeme asi nakonec, pojďme si teďko tuto úlohu. Druhá úloha je vlastně už lehce konstrukčněji náročnější v tom smyslu, že zde dochází už k nějakému rozpohybování prvků, které jsou součástí té stavebnice. Nejde tady už jenom tedy o to programování, které je ale také náročnější. Je potřeba tam dát nějaké akční prvky, kdy ty akční prvky mají nastavené nějaké vlastnosti. Základní vlastností je v tomto případě směr točení motoru, ale doplňují se potom postupně další vlastnosti, které jsou spojeny s výkonem toho motoru, s rychlostí, s dobou trvání, s nějakým zastavením a změnou směru, s jakousi gradací rychlosti. A tady už se nám vlastně poprvé kombinuje jakási konstruktorská zručnost a prozíravost i s tím programátorským umem. A již tady v těchto základních modelech jsme byli schopni narazit na to, že někteří, řekněme, zkoumavější žáci jsou schopni již zde vymýšlet nějaké modifikace z hlediska té konstrukce, aby nebyl třeba přímý převod mezi tím větráčkem, mezi těmi lopatkami a tím motorem. Nabízela se tady celá řada různých rozšíření, která potom byla uplatněna i při těch dalších úlohách. Modifikací toho větráčku je také vlastně otáčivé cosi model, v tomto případě kolotoče, kde už potom dochází ale k přeskupení těch jednotlivých prvků a k naprosté nezbytnosti toho poradit si s tím modelem i z pohledu nějakého konstrukčního řešení, které bude už složitější než jenom přímý převod síly z motoru na lopatky, kde se nabízela celá řada různých variant, počínaje ozubenými koly přes různé řemenice a u některých zase žáků až po velmi složitá řešení postavená i na nějakých převodových komplexech ozubených kol. Já bych tady jenom doplnil, že u toho kolotoče vlastně se ještě osvědčila jedna věc, využití vlastně těch algoritmů sestavených pro ventilátor a najednou vlastně jako kdyby ten samý algoritmus ovládal jiné zařízení a dělal vlastně něco úplně jiného, jo, v pohledu těch žáků a přitom je to vlastně stejný algoritmus. Čili i ta aplikace vlastně těch uložených programů z minula nebo při vícehodinové práci, zkrátka z té předchozí aktivity, se ukázala jako velice přínosná pro ty žáky, kteří vlastně si říkali, no vlastně to je pořád to samé, jenom se to točí jinak a vlastně v té fantazii už tam to vypadá, že to dělá vlastně něco úplně jiného. Tentokrát to nefouká, ale vozí to panáčky. To byl samozřejmě to jeden z těch cílů, gradovat to i v této rovině a to, co tam je vidět také na tom snímku, je použití cyklu. Poprvé tam vlastně přichází nejenom ten prvek toho zužitkovat něco, co už jsme měli jednou připravené pro nějaký jiný mechanismus, ale je možnost zužitkovat to i pro mechanismus, který je úplně de facto jiný, jenom pracuje na velmi podobném principu. A pak se tady nabízela ta varianta, na kterou také řada žáků přišla, aniž bychom jim to nutně museli nějak vnucovat, a to je ta snaha pomoci nějaké programátorské, řekněme, figury, která je tam k dispozici v tomto okamžiku cyklu, zrecyklovat něco, co se osvědčilo. To znamená nejenom to zrecyklovat z jiné úlohy, ale zrecyklovat to v rámci této úlohy a pomoci si k tomu, řekněme, efektivnějšímu řešení s využitím nějakého prvku, který zjednoduší celý ten komplex v rámci toho programu.
Čtvrtá úloha, zde jsme zapojili už složitější konstruktorské postupy. Byla tam i snaha více se zaměřit na to plánování a vyhodnocování jak té konstrukce, tak toho programování. Naprosto nezbytně zde přicházelo tedy v úvahu i to vyhodnocení a provedení analýzy nějakých, řekněme, rizikových faktorů pro to, aby se celý ten model nezhroutil už od počátku při té konstrukci a proto, aby byl funkční. Funkční tak, jak od výtahu očekáváme, to znamená, aby se počítalo s tím, že ten výtah od někud startuje, někde se musí zastavit, i to místo startu, i to místo cíle je provázáno právě s tou konstrukcí a se stabilitou celého toho prvku. Je potřeba vyřešit problém převodu energie z motoru na ty další prvky, vyhodnotit efektivně využití nějakého lana, které bude pohybovat tou klecí toho výtahu a pak i zanalyzovat nějaké ty další prvky, které lze v rámci toho té tvorby programu využít. Já bych tady doplnil jenom z hlediska těch algoritmů, že se ukázalo, že práce vlastně s tou proměnou, která už tady vlastně při té čtvrté aktivitě je nezbytná pro to, aby se počítalo, v jakém patře vlastně se nachází ten výtah, kolik cyklů proběhlo a tak podobně, tak se ukázalo, že vlastně je to už tak vysoká abstrakce pro ty žáky prvního stupně, že tady vlastně skoro všechny skupiny, ty nejšikovnější, nějakým způsobem s tím měly drobný potíže, jak se vlastně předává ta hodnota, jak se vypisuje, jak se načítá, jak se odečítá. Daleko vlastně víc, než tam, kde jsme to očekávali, třeba u těch cyklů a tak podobně. Asi v rámci našeho časového harmonogramu pojďme se posunout k té poslední aktivitě. A kolega vám právě ukáže ten příklad té první a poslední aktivity, kde je zapojen na další pokročilejší komponenta těch sad i toho programování, a to je senzor. Zde se vlastně zúžitkovaly ty předchozí prvky tvorby těch modelů, jak z pohledu konstruktorského, tak z pohledu programátorského. Opět je tady vlastně řada různých prvků, které jsme už měli dříve, to znamená využití nějaké linky toho programu, znova využití linky dřívějších programů, použití nějakého toho cyklu, použití nějakých těch proměnných a pak zapojení senzoru, kdy ten senzor vlastně u závory, kterou vidíte jako druhou ukázku, v tomto okamžiku kolega připravuje vlastně tu ukázku toho prvního modelu a hned mu nechám prostor k tomu, aby ho komentoval to, co vlastně vzniká, tak u toho druhého modelu vidíte i zapojení senzoru a zase z toho potom plynoucí nějaké aspekty toho, jak ten senzor využít a jak pro vás zbyt v podstatě hodnoty, data získaná z senzoru na funkci celého toho modelu. Tak, já jsem mezi tím, viděli jste, že ten jednoduchý model se dá sestavit velice rychle. U dětí s tím samozřejmě nelze počítat, tam to přemýšlení a další jaksi rozšíření toho modelu budou na snadě. To je asi taky úloha toho učitele, aby nějakým způsobem tohleto dokázal načasovat a případně utnout tu bezbřehou fantazii. Pojďme si jenom ukázat v rychlosti, jak ta první aktivita, co je vlastně jejím účelem, no především to nějakým způsobem si spárovat ty jednotky. To asi může doplnit kolega, jak to vypadá, když těch jednotek je 10, neboli správně si je popsat a spárovat s tím zařízením. No a v podstatě začít zkoušet, co všechno to prostředí dokáže, to znamená jednoduchý program, kdy hledám, co by asi tak mohlo ovlivňovat barvu. Pokud najdu, zvolím si nějakou barvičku, zařadím další a takovýmhle způsobem jenom pro ukázku
může fungovat v podstatě to rychlé zprovoznění. Další úlohou tam potom je načasování, tak víceméně asi se dá rychle objevit, že jsou tady nějaké přesýpací hodiny, které přepnou, a teď nevím, jestli je vidět, že ta barva se mění na té základní jednotce. No a případně potom rozblikání v různých barvách, řekněme třeba ze zelené do červené, to by mohlo být vidět i tady na té ukázce, kdy vlastně pomocí jednoduchého cyklu je vidět, že ta dioda mění barvu trochu a běží program. No. Neboli takhle velice v rychlosti sestavení robota, ovládání, samozřejmě vzali jsme toho nejjednoduššího v tuto chvíli. Když bychom si měli ukázat třeba naopak tu variantu nejsložitější nebo tu poslední, tak asi můžeme, tady už nebudu stavět, dívám se na čas, tak už mám připraveno tady nastaveno a závora může být sestavena tímto způsobem. Já tentokrát už si tady pomůžu trochu tím, že mám připravené ty algoritmy, tak si jenom spáruju zase jednotku. Já jsem dobře dodržel metodiku, takže mám baterky nabitý, připravený konstrukce. A víceméně pokud se všechno povedlo, tak cílem vlastně té poslední aktivity je, aby až přijede robot, tak se mu závora otevřela. Je to jenom závora výstupní, třeba ven z parkoviště, nepouštěli jsme se s touto sadou do větších zadání, přece jenom je to první stupeň a vlastně jednoduché ovládání čidla. To, co tady u toho čidla asi ještě zapotřebí říct, je, že opět je snaha, aby učitel nevysvětlil, jak funguje čidlo, ale aby si žáci vyzkoušeli, co se vlastně odehrává, co vlastně to čidlo vrací za hodnoty, jak reaguje, když se k němu něco blíží a tak podobně. A ten výsledný program potom nemusí být nějak zvlášť složitý. Tak, tolik snad praktická ukázka funkčních modílků. Já přepnu zpátky do prezentace. A trošičku tady režie. Tak. A. Možná i s ohledem na čas přeskočíme vlastně přes jakousi ukázku toho, že existují mnohé variace, z nich jsme tady vybrali jenom některé na ty úlohy a my je máme zmíněné v té naší metodice. Jsou to záležitosti, jak si víc těch úloh potom k nějakým dalším rozšiřujícím zadáním a pracovat vlastně v mnohem větší míře s těmi stavnicemi než jenom těch pěti základních ukázkách. Snad jenom, abychom zmínili ještě několik aspektů, tak nejprve o technických charakteristikách celého toho vybavení. Říkali jsme, že to je něco, s čím se nutně musí počítat a ze začátku pracovat v rámci vlastně jakési té organizační režie toho, co budeme podnikat. Takže pokud zrovna tato sada by byla ta mezi nimiž byste třeba uvažovali a rozhodovali se, že samozřejmě sad je celá řada, my jsme Lego volili hlavně kvůli té všeobecné známosti, jak už kolega o tom hovořil, mezi dětmi a univerzálních možnostech použití, tak pokud zrovna byste se rozhodli pro Lego, je potřeba počítat s nějakými konkrétními operačními systémy, ale jak vidíte, to spektrum, to portfolio v podstatě pokrývá běžně dostupné operační systémy a běžně dostupná zařízení. Počínaje standardními počítači s operačním systémem Windows až po dotyková zařízení s Androidem i iOSem,
která bychom my osobně na základě těch zkušeností rozhodně doporučovali více než nějaké stabilní počítače v počítačové učebně. Je potřeba počítat se spojením prostřednictvím Bluetooth technologie, tam je jistým způsobem limitující ta verze 4.0, varianta low energy, která vlastně vyžaduje víceméně ty nejmodernější notebooky anebo ty nejmodernější, nejnovější palce, USB palce pro spojení mezi tou sadou a klasickým stolním počítačem. Zmínili jsme už několikrát tu vhodnost a nevhodnost některých prostor ve škole. Obecně se pro tyto aktivity hodí klasická učebna anebo méně klasická učebna, spíše směřující do té roviny méně nábytku a více volného prostoru na zemi, jedině lépe. Co se absolutně nehodilo, byly takové ty klasické počítačové učebny s velmi malým prostorem mezi tou klávesnicí počítačovou a sezením, kde máte prostě úzký prostor, nemáte šanci pořádně stavět. Já to jenom doplním tím, že bych tady zareagoval na dotaz v chatu, který zní, zda je zvuk přehráván řídící tou základní jednotkou nebo tabletem, což s tím souvisí, ten zvuk jde z tabletu. Ta samotná ta jednotka v podstatě umí jenom měnit barvu diody, nic dalšího, ovládat ty motory a tak podobně samozřejmě, ale opět to nahrává tomu, že prostě velice se nám osvědčilo to, ta práce s tablety nebo s těmi mobilními zařízeními, protože v podstatě tam ten zvuk nahrávání, zvuku přehrávání, zvuku nebývá problém. U stolního počítače už to vyžaduje nějaký reproduktory, sluchátka a něco podobného. Samozřejmě s tím zvukem se potom taky jako vážou nějaké organizační záležitosti. Koncipovali jsme to pro normální školní výuku, pro třídu, tak je třeba trochu myslet na to z hlediska hlasitosti a tak podobně. Když potom se tam ty zvuky odehrávají, tak to může propuknout to, co kolega nazval total chaos nebo něco takového. Na druhou stranu se nám vlastně jistá míra chaosu nebo řekněme neúplné té stoprocentní školní kázně, tak jak si ji někdy občas představujeme, osvědčuje, protože to je tvůrčí prostředí, ve kterém, když je ta míra jakž takž přijatelná, tak se tvořit dá celkem solidně. Ještě jenom doplním kolegu, vlastně on to tam zmínil v té odpovědi na ten dotaz, nejenom vlastně ten zvukový výstup, ale i ten vstup. On ten tablet nebo ty tablety obecně, nebo obecně ta zařízení, ale ideálně v tom případě ty tablety jsou vlastně i v mnoha případech jakýmisi senzory, speciálně tím zvukovým senzorem číslo 1. Tady snad jenom opět v rychlosti dva snímky shrnující ty praktické zkušenosti z toho testování a z výuky. Mnoho těch věcí jsme tady už zmínili, čili včasné seznámení se sadami nejenom snad velkou výhodou, ale řekněme téměř i nutností. Praktická realizace za použití tabletu versus vlastně ten neoptimální stav počítačová učebna, klasické stolní počítače, také byla zmíněna. Snad ani ty notebooky bychom moc nepreferovali. Tablet, telefon, ideální zařízení, asi možná ten tablet, protože telefony zase mají limitující tu velikost displeje. Časová náročnost organizace zmiňovali jsme, ale je potřeba určitě počítat nejenom s tím, že se věnujete té vlastní aktivitě, ale věnujete se i té distribuci, kolega o tom hovořil, distribuce, na konci úklid, tak, aby to mohla použít další skupina, nebo klidně i ta samá skupina, ale našla to v nějakém rozumném stavu, instalace aplikace do zařízení, mnohdy se operuje, já jsem to sám příznivcem, tím, že na tablety by si žáci mohli v školní tablety tu aplikaci, kterou budou potřebovat, nainstalovat sami, protože to je také dovednost, kterou rozvíjí instalace něčeho někam do nějakého zařízení. Nicméně zde se to jeví jako velmi, velmi nevhodné vzhledem k velikosti té aplikace, množství dat a vlastně velkému nároku na čas, který potřebujete, aby jste tu instalaci provedli. Kolega taky už zmiňoval tu, řekněme, legrační konsekvenci více bluetoothových zařízení v jedné místnosti.
připojit rozumným způsobem 10, 12, 15 nebo 20 hubů v jedné místnosti tak, aby si žáci v uvozovkách mezi sebou nebrali připojení k těm hubům, je také otázka rozmyšlení a dobrá strategie je prostě nějak nadávkovat to připojení k těm zařízením. Já to jenom doplním o to, vůbec vlastně připojit to správné zařízení je vcelku jako zvládnutelné nějakým označením, číslem té jednotky. To je potom vidět i v těch zařízeních, které vidí vlastně ten tablet. Zamezit naopak připojení k cizímu, to zatím není vyřešený problém, si myslím. A chce to opravdu vymyslet nějakou rozumnou strategii, kde třeba trocha té kázně opravdu je nezbytná, aby vlastně se dalo začít pracovat, tak v prvních třeba řekněme 3, 4, 5 minutách prostě dávat striktní příkazy, teď se připojete vy, teď se připoje druhá skupina, teď se připoje třetí skupina. Řešili jsme třídění kostiček, zcela jsme odmítli i díky spolupráci s dětmi, ona to v podstatě vymysleli hlavně ty děti, třídění ne podle té koncepce Lego, to jsme odmítli, ale naopak jsme se svezli na myšlenkách žáků, proč by se nedali kostičky třídit podle barviček, dali. Je to ideální varianta, mnohem lepší, než je třídit nějak jinak tematicky. Potom důležitým tím aspektem mnohokrát zmiňovaným je celková ta časová náročnost. Myslím, že to můžeme přeskočit, protože tomu jsme se už vyjadřovali v průběhu toho našeho vystoupení. A než kolega přečte dotazy z chatu, tak já bych tady ještě zmínil snad některé věci, které ještě nepadly. Kombinace konstruktivistického a instruktivního přístupu zde zmíněna již byla ze začátku. Selektivní využití pracovních listů jsme lehce zmiňovali. Je tam o to, že papírové pracovní listy žáky vůbec nezajímaly. To, co je zajímalo, byla buď to jejich elektronická verze, anebo potom vlastně to klíčové z těch listů. To znamená, jak to vypadá, co je cílem, na čem vlastně mají pracovat. A pak v případě nějaká ta další řešení. Co se velmi líbilo, bylo, když se to hýbe a když to jezdí, jakmile jsme se pouštili potom do těch rozšiřujících zadání, tak tam okamžitě přicházely na řadu modifikace pohyblivých modelů, kde z kolotoče se stala jezdící sekačka nebo z větráku, kde závora se také dostávala do pohybu, kde vlastně výtah byl jakýmsi nakladačem. Sdílení zpětnou vazbu žáků jsme zmiňovali také jako velmi důležitý faktor, i ten faktor vlastně lámající ostré hrany mezi některými žáky a skutečně velmi výrazně nám tady vystupovali do popředí žáci, kteří byli obecně svými spolužáky nebo i učiteli hodnoceni jako slabší nebo zakřiklí nebo méně zdatní, bychom řekli, kteří v těchto aktivitách mnohdy teprve projevili ty svoje schopnosti něco zkonstruovat nebo něco pěkně naprogramovat. A asi v tuto chvíli, pokud tam přejdeme ty obecné, jednoznačně asi platné poslední dva body, kdy se přímo nabízí možnost kombinace s dalšími aktivitami podobného typu, klidně i unplugged aktivitami, to znamená třeba s nějakou aktivitou, kde předtím, než se děti pustí do vytváření algoritmů na zařízení a stavebnicemi mohou programovat, ku příkladu v uvozovkách opět programovat své spolužáky při pohybu nějakým prostorem a tím vlastně si vyzkoušet, jak se programuje robot, tak se samozřejmě nabízí potom i možnost kombinovat ty aktivity s jinými robotickými didaktickými pomůckami, s různými pomůckami, ať už od Lega nebo i od jiných výrobců, typu Ozobot, typu jiná robotická sada, kde toto je vlastně jenom jeden z těch stupňů těch aktivit. Mezičase kolega sledoval. Já bych jenom tady poděkoval za doplnění, asi to nepadlo. Samozřejmě to rozstřídění je dobrý očíslovat jak krabici, tak tu základní jednotku, už i z toho důvodu, kdy v podstatě třeba ten model se uchovává, tak aby bylo jasné, kde se vzal, protože té režie chceme mít při výuce samozřejmě, nebo při přípravě co nejméně a ty sady co nejdelší dobu, co nejkompletnější. Je to úkol obtížný, ale dá se to zvládnout.
Tak snad ještě máme chviličku na dotaz? Nemáme. Máme. Jo, máme. Můžeme. Tak pokud by ještě padaly... Myslím si, že kolem těch bíbotů, ozobotů to tady padlo. Tady možná doplním jenom, pochopitelně tady je ta příjemnost nebo výhoda toho, že nemáte nějaký black box a něco, na co se nedá nic připojit. Naopak ta výhoda toho Lega a podobných robotických sad, které postupně začínají doplňovat vlastně to portfolio toho, co se u nás dá sehnat. My jsme s Legem začínali v době, kdy vlastně nic jiného dostupného nebylo. To je taky jeden ten důvod. Není to proto, že bychom byli nějakým způsobem třeba obchodními agenty, to vůbec ne, vůbec se tady nezmiňujeme o tom, kde lze takové sady získat, to je samozřejmě na vás. Ale ta výhoda je toho právě v tom, že můžete konstruovat sami, můžete i programovat. Nicméně uvědomujeme si samozřejmě výhody i dalších sad. Typicky právě jsme většinou ty naše aktivity kombinovali při těch pilotních testováních i s aktivitami ozobotími, výbotími nebo s nějakou třeba sadou určenou pro starší nebo naopak pro mladší. Velký prostor je tady pro spolupráci v rámci školy se staršími žáky nebo s mladšími žáky. Tam, kde těch sad je víc k dispozici a tam, kde jsou i třeba sady pro ty dospělejší žáky, ale nebo pro ty mladší žáky, tak se dá velice výhodně vymyslet nějaká aktivita, kde se potkají ti mladší s těmi staršími a někdo dělá něco pro někoho. Takže typicky starší vymyslí úlohy pro ty mladší nebo mladší vymyslí nějaké zadání, které vede k tomu, aby ti starší vymysleli úlohy pro ty mladší. A dá se tam potom používat nějaká kombinace těch sad různého typu, různých výrobců nebo pro různou věkovou skupinu. Já bych tady ještě zareagoval na jeden dotaz. Zda máme zkušenosti se ztrátou součástek? Ano, velice, velice časté a hluboké. Za mě tedy, pokud to mohu zhodnotit, tak se tomu v podstatě nedá zabránit v té třídě. I když prostě člověk se na to soustředí, tak třeba moje sady, které jsem používal, tak žádná z nich už nemá ten originální provázek. Všechny jsme vyráběli potom doma jako náhradní. Samozřejmě asi se v tu chvíli oplatí mít jednu sadu navíc nebo prostě nějakým způsobem tohleto řešit. I nechtěně prostě se ty drobné součástky dokážou zatoulat. Je nutné určitě počítat také s tím, že se neudrží ty sady v těch jednotlivých skupinách. To je téměř od počátku nemožné. Velmi často tam dochází ke sdílení nejenom nápadů, nejenom řešení, ale ještě dříve než ke sdílení nápadů a řešení dochází ke sdílení součástek mezi jednotlivými skupinami, obzvlášť potom u těch rozšiřujících modelů v podstatě nemáte šanci to udržet a je potom ideální vlastně držet aspoň všechny ty sady v jednom nějakém balíku, to znamená mít třeba těch 15 sad stále na jednom místě a počítat s tím, že si mezi sebou ty pracovní týmy při těch dalších použitích prostě ty dílky, které někde chybí, zase vrátí zpátky. Co je možná trochu pro zasmání, je, že jsme čelili nejenom tomu, že nám dílky ubývaly, ale v některých skupinách jsme čelili i tomu, nebo čelili, setkali jsme se s tím, že nám dílky přibývají, protože děti, které měly doma Lego, docela často, když to bylo několik po sobě jdoucích vlastně aktivit, třeba v několika dnech, tak si prostě přinesli něco z domova, tu panáčka, tu kolečko, tu další prvky a v některých případech jsme potom neměli komu vrátit ty prvky, protože prostě nikdo už zpátky nechtěl. Já bych to jenom ještě rozporoval, ten argument, že je to vlastně důvod, proč se do toho nepouštět. Ono zase ty stěžejní díly, jako je ta základní jednotka, ty čidla, motory, tak to se velice snadno dá uhlídat a ty dílky drobné se dají dokoupit, jak tady i píše jeden z účastníků za pár korun pytel, takže nechtěl bych, aby to znělo jako, že je to důvod, proč se nepouštět do robotiky. Ještě v chatu někde dám něco, ne?
Tak čas asi naplněn, je naplněn. Doufejme, že jsme i všechny dotazy, které vás napadaly, zodpověděli a budeme držet palce při výuce robotiky a s tím, že doufáme, že budete využívat těch našich materiálů, kromě jiného, aby získali uplatnění tak, jak jsme to zamýšleli. Děkuju. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.